Chybí to. Pojď, leží na zemi, hele. Leží na zemi, pojďte. Počkej. Počkej. Počkej, tam mají hlavu, vole. Tam mají hlavu. Zvedni ho. Zvedni ho. To byla nějaká mrtka, která to sem dala, ty vole, do píče. Drž ho. Počkej. Pozor. Pozor. Stůj. Stůj. Dobrý, máme. Drž toho. Držím prdel. Neboj. Sedni na ní. Normálně sedni. Hele, ale nepouštěj. Já mám kleště, Máš kleště? Jo, ale mám v baťohu. Klid. Dobrý, klid. Kleště, no. To Já taky neuděláš, mám kleště batohu. Tamhle to. Já taky vyndám. Počkej. Klid. Tak. Klid. Macha. Kolko toto musíš dát? To bude lajku, kamaráde. Ty vole. Klid. Dobrý to je. Dobrý. Ty vole, to tady musela být hodně dlouho. No. To je nějaká To by tady mrtka, zvedla. ty vole, pytláci, vole, spíčený, vole. To by tady Jsou sedlo. placenky, no. Dobrý to bude, dobrý. Tak. Klid. Pomož mi zavalit, Ruslan, on to má sílu. Že on se to zvedá se mnou, vole. Počkej. Klid. Dobrý. Ty tady toho má, ty vole. On se tady trápí dlouho. Podívej se, má na sebe. Klid, dobrý. Uvidíš, že motorky nejsou špatné. Počkej. Bacha na vodu. Klid. Ona cítí, že po levým zadku a už se hned zvedá, vole. Mám křeče na ní, vole. Ty vole, jak jí bije pumpa. Ty krávo, klid. Tady dej ruku, Ruslane. Tady ze spoda, takhle, z druhé strany. Tady odsud. Jak jede pumpa, ty krávo. Klid. Hele, ale zabalí ty, vole. Ona fakt, když se zvedne, tak jedej se mnou. Ona má nohu nahoře. A hlavně poběží nahoru. No. No, vyndám. No, hele, vidíš, a vždycky polevím, a vždycky povolím a hned jde. Ještě dva. Hned se zvedá, vole. Klid. Tak, je venku. Vyndejte toho z těch paroží. Tak. No, že teď jako... Kam ji pustíme? Dej do piče, ať se do toho nezamotá znova. Ať si všechno. No. No, klikni na to. Já taky. Já to vezmu to. Nebo radši Počkej, ne takhle dolů asi. Tak, jak se pojď do piče, vole. Aha. Jdeme takhle sem, ona nás oběhne. Zaváhněte to. Tam čekej, tam běž. Tam. jde do strany. Tak. Ty vole, ne. Jo.